Ahoj, vítejte na airdrive.cz, zdravíme vás ze slunného Španělska, kde testujeme vozy Škoda Enyaq IVRS, které testujeme v SUV variantě, protože coupé varianta už se představila, s tou už jsme jezdili, už jsme ji testovali. A novinkou tady je software ME3.2, který má nabíjení plug and charge a to tady právě testujeme. Přijeli jsme tímhle Enyaqem RS v barvě Arctic Silver, což je taky novinka na verzi RS. Přijeli jsme k téhle stanici Unity, připojili, zhruba minutu to komunikovalo s autem a nabíjení se spustilo, takže normálně nabíjíme přes funkci plug and charge.